Čau, jsem tady. Čau, jsem Siki. Co mám dnes? Dneska děláme Českou ligu. Děláme, no ale tak velký přestup v zimě na trase Praha-Londýn, tak jsem se oblík tematicky. A Chelsea? Bo, Arsenal? Ne, to jsem tady jenom našel na prodejně ve Sportfootballu, mají tady docela dobrý věci kolem, takže bych se sem určitě zastavil, pokud budete mít čas. A kdo šel? Volný. A to ti řeknu až po úterní přestávce, no. Jo. A tak se podíváme na všechny možné přestupy, které se udělaly v zimním přestupovém období v České lize. Čekaj, jenom přestupy? To by byla škoda, ne? Co ten Hašek? No to, Marťu si necháme nakonec, přátelé, nakonec. Samozřejmě největší česká přestupová bomba zimního přestupového období. Je Ondřej Zahustel, přátelé. Pravý křídílko, no, pravý beček, který ve Spartě, no, pšenka mu úplně nekvetla v posledních sezónách. Lidi trošičku zabučeli, ale ve Slovácku to jde znova oživit. Ondro, palečky. No, to bylo hezká vsuvka, ale samozřejmě ta největší přestupová bomba je Tomáš Souček, který se stěhuje z Pražské Slavie do londýnského West Hamu. Parádní přestup. Jo, to je proto. Vlastně Londýn, no. Jasně, jenom jakože Londýn, aby lidi věděli. Jasně. Taková nápověda. Okay. Jde o West Ham a může to být potenciálně nejdražší český přestup v historii. Proč říkám potenciálně? Jde o to, že do konce sezóny to je zatím jenom hostovačka a je to tam podmíněné tím, jestli se West Ham udrží v Premier League nebo ne. Pokud by se tam udrželi, tak automaticky je uplatněna opce na přestup Tomáše Součka a ten přestup by se vyšplhal přes hranici 500 000 000 korun, což je docela darda. Což je příjemný, podle mě. Příjemný, no, určitě. Jako z toho se dá nakoupit pár hráčů třeba mladý. Už teďka za Slávě trošku počítá s těmi penězma, přivedla mladý kluky. Jo, Davida Zimu z Olomouce a Patrika Helbrand ze Slovácka za poměrně velký peníze, což není ve Česku úplně obvyklý, platit takovou dardu za mladý kluky. A právě počítají s tím. Myslím si, že ve Slávce můžou teďka trošičku fandit West Hamu, aby se udržel teda. Určitě jo, ale myslím si, že mu to nepřelo jenom z těch finančních důvodů, protože pro Tomáše Součka ve věku 24 let, skoro 25 let, tak je to jako víceméně parádní přestup do týmu, kterýmu se teďka moc nedaří v Premier League, ale má šanci se tam udržet a pokud by se tam udržel, tak si Tomáš Souček hnedka vybuduje parádní pozici, protože ten tím hráčem, který přišel jako největší jako, posila ve zemu v zimním přestupovém období a vlastně pomohl tomu týmu udržet se v Premier League, takže to si myslím, že by se tam zaháčkoval jako jedna z těch opravdu klíčových hráčů do budoucna, protože při těžkém období udržet tým, no takže Souček, největší přestup a taky Ondra Zahustel. Ale když to vezmu jako úplně vážně, tak druhý největší přestup asi jako nebyl úplně Ondra Zahustel, že jo? Když říkáš, že to máme vzít vážně, tak bych řekl, že určitě ne. Rozhodně ne. Spíš se podíval na západ Čech do Plzně, kde ten tým opustil nejenom trenér Pavel Vrba, ale taky kanonýr Michal Krmenčík, který se stěhoval do Belgie, do týmu Brugg, který o něj obnovil zájem z loňské sezóny. Takže ten přestup se konečně upek. Ta částka by měla být kolem 150 milionů, takže zase dobrá částka na posílení Plzně a i pro Krmenčíka dobrý krok v kariéře, 26 let, už byl po zranění kolene, dostal se z toho, což je paráda, takže teďka v Brugách bude mít šanci ukázat, že má i na větší rybníček než Česká liga. Protože Brugy na podzim hráli Ligu mistrů, kvalifikovali se z ní do Evropské ligy a teďka za pár dní čeká dvojzápas proti Manchester United, takže bych řekl, že Michal Krmenčík má šanci na takový jako snovej start do plnohodnotné kariéry. Co týče Plzně, tak ještě velká změna na postu trenéra, Pavel Vrba, jeho éra se ukončila a přišel Slovák Adrian Gula, o kterého se očekává znovu takový nastartování ofenzivní mašiny z Plzně, aby to nebyla jenom výsledková show, ale i fotbalová show. To je Plzeň. To by byla Slavia, co dál v český lize? Hele, Lazaret v Boleslavi, no nebo Lazaret. Odchody, odešel Pavel Bucha, Muris Mešanovič a hlavně Nikolaj Komličenko za 100 míčů do Dynama Moskva. No a potom ten ve stejný den, kdy se Nikolaj Komličenko rozhodnul pro odchod, tak si přetrhnul achilovku Marek Matějovský, čili čtyři hráče do ofenzivy na jednou mínus. V Boleslavi to bude mít těžký udržet pátý flek pro další část sezóny. Takže Boleslav, držte se nějak nad vodou, no. Hele, já si říkal na závěr, co ten Hašek? Aha, já bych to popsal, ale to je snad škoda jim mluvit. Spíš to zahrajem nějak? Já bych to spíš ukázal. Tak to ukážem. Ideální. Hello, dobrý den. Martin Hašek ze Sparty. Martine, vítejte, netrpeli na vás čekáme. Já jsem přišel podepsat tu smlouvu. Víme o tom, ta smlouva je tady připravená, jak dílkou, tak částkou. Jsou tam věci, jak jsme se bavili po telefonu, jak se včera podporoval. Můžu na to kouknout? Můžete na to očko, ať víme, jo? Smlouvička, jasně, Martin Hašek, jméno sedí, to je dobře. Datum narození, v pořádku. Hezky, že jste mi tam dali to číslo na adresu, co jsem chtěl. Tak pro vás, hvězda. Částka.
To je částkou. Částka 20% nahoru, bych potřeboval. A tohle je částka, kterou jste včera nahlásil. Já vím, ale to je v pořádku. Jak to myslíte? V pořádku, to je částka jako vaše, my víc nemůžem. Já jen 20% právě v pořádku. Nahoru. Standardní. Říkal, že to je v pořádku. Ne, my jsme se tak jako bavili s agentem, 20%, no, trváme na to. Ale tohle je náš maximum, který můžeme dát. Ale to je v pořádku 20%. Ale nemusíte víc, stačí 20%. Ale vy tam trváte? No jasně, no. Je to vaše stanovisko? To je v pořádku. Ale my, jako my nemůžeme být. Ale ne, 20%. Martine, a jsme vás poznali, hodně štěstí další kariéře. Počkejte, 15%! Agente, tak to nebylo v pořádku. Dělej, přijeď. Potřebuji tě. Za divočáku. Čau. Na divočáku, prosím tě, oni nebylo to v pořádku. Smlouva není prostě. No, nepodepsal jsem to. Oni mi volali. Čau, psa, teďka ale budu dělat, teď prostě na Spartě tam jsem nepřišel na soustředění. Ale kde pár, berou tě zpátky. Na letní už mě nevezmu. No, berou tě zpátky, domluvil jsem to. Fakt jo. No jasně. Spartička, letná. Hele, kamaráde. Ty seš bomba. Staví se hotel. Zítra v 7 ráno. Nová výbava. Přímo pro tebe, osobní smlouva. Počkej, ale rozlišovák jo, budu kopat, rozlišovák, to, takže střídačka jo. No střídačka, kde pak střídačka vůbec? Žádná hláška. Takže budu kopat základ jo. No jasně, kamaráde, v 7 ráno, zítra, kopeš základy. Tohle byl přehled toho nejzajímavějšího, co se událo v zimním přestupovém období v české fotbalové lize. Přestupy, změny trenérů. Jsem dokopal teda. A jeden smutný lidský příběh. Mějte se.